Vítejte u dalšího videa ze hry World of Tanks a jak pokračuje frontová linie a opět se blíží ke konci, tak samozřejmě do prémiového obchodu přišly další prémiové tanky 8. týru, které jsou v tuhle chvíli speciálně na prodej. A kromě toho ještě nějaký další mise nebo něco takového. Takže se na to společně dneska podíváme a jak asi hádáte už v tuhle chvíli správně, tanky, které přišly do obchodu, nejsou pro geto, není to Somua SM, není to ELC, protože v takovém případě už bych tuhle informačku o tom snad ani nenatáčel. Jsou to opět velmi zajímavý prémiový stroje a my se na ně teda dneska společně podíváme. Takže pojďme přímo na hlavní stránky. Už si někteří z vás říkají, ale konvy, to zase bude jenom nějaký video prostě prémiácích, ty zase děláš reklamu VGčku, že jo? No, samozřejmě se podíváme na prémiový tanky, ale tentokrát to bude o dost důležitější. Co tu teda vlastně máme? Máme tady speciál, pokračujte v oslavách se slevami a misemi. Potom tu máme ovládněte bojiště s vozidlem Centurion MK51, takže australský Centurion a nakonec E75 CS, těžký tank se silným motorem. Samozřejmě je tady i novinka My jsme Legie, ale to se týká té tý speciální KV2, na kterou jsme společně koukali v tom předešlém videu, takže jo, to je kolem toho 3D stylu. Nás teda budou zajímat spíš ty ostatní tři věci, které tady jsou a začneme prémiovými tankama. Proč jsou právě teďka v prodeji osmičkový prémiáky, je asi všem úplně jasný. No, Běží frontovka. Takže co hráči v tuhle chvíli chtějí? Osmičkový premiáky? Proč by chtěl nějaký pětkovej, sedmičkovej, šestkovej? Když tady jsou ty osmičky! Je tady frontová linie pro osmičky. No tak pojďme do nich, že jo? No máme tady teda na prodej Centuriona. To až tak zajímavý není, protože přeci jenom australský Centurion bývá na prodej celkem často. Dá se koupit za 683 korun, což je velmi pěkná cena. No je to cena skoro jako kdybyste kupovali nějaký lehký tank, takže co se týče ceny, velký palec nahoru, rozhodně se to vyplatí. No a Centurion MK51 je prostě takovej, No, celkem fajn střední tank s docela dobře panceřovanou věží. A i když já nemám rád Centuriony, tak kdykoliv společně s Centurionem vyrazíme na bojiště na nějakém videu, tak se mi s tím vždycky zadaří dobrá bitva. Já nevím, jak to dělám. Já ty tanky jako fakt moc nemusím, aby mi to potom ani nikdo z vás nevěří, že jo? Protože já s tím zahraju nějakou super bitvu, tak aby mi ještě potom někdo věřil, že mě to s tím tankem nebaví a nejde. Jo, takže jako, no i když nebaví. To je možná docela takový jako nešťastný slovo k tomuhle, protože není to, že by mě ten tank nebavil přímo, ale je to spíš tím, že jsou tanky, které mě baví víc. Takže jako jo, s Centurionem mě to baví, ale jasně jako konkurovat třeba, já nevím, KV500, dvoudělovýmu tanku, IS500, to jako prostě nemůže jo. Jinak ale je tady teda v této nabídce, doporučuju, ta cena je překrásná, v balíčku najdete samotný tank, stání v garáži a 100% posádky. A teďka pojďme na tu druhou a o dost důležitější a zajímavější nabídku. S75 TS, těžký tank se silným motorem. Myslím, že je to úplně poprvé, co je na prodej E75 TS. Protože pokud si to ještě pamatujete, tak na Vánoce v kontejnerech byly právě tyhle ty E75 společně s dvoudělovým tankem jako taková novinka. Takže to nejdůležitější na tom, že se tady objevilo E75 TS, není tak úplně to, že tady tenhle ten tank je, jako to, že se možná v blízký době může objevit i dvoudělovka, že jo? Protože když je tady E75 TS, proč by nemohl dvoudělový tank, který vlastně byl nastavený, řekněme to, v na stejný úrovni jako tohleto? Takže jako samozřejmě o s e 75 TS asi nemá zájem tolik hráčů jako u ten dvoudělový tank Objekt 703, myslím, že jo? Už se v těch objektech trošku ztrácím, takže pokud jsem trošku popletl to číslo, tak mě omluvte, ale myslím, že je to 703. Je teda důležité vědět to, že je dost možný, že Objekt 703 přijde do prodeje taky. Jaká je ale E75? Vyplatí se a nebo ne? A za kolik ji vlastně můžeme koupit? Protože já si nedokážu ani představit, za kolik korun tady může být v balíku, jo? Protože jako fakt nevím, co od toho očekávat. Pojďme to zjistit. Tak v nejlevnějším balíčku je tady za 946 korun, takže celkem standardní cena pro těžký tank. Obsah balíčku je samozřejmě tank S75 TS, 100% posádky a stání v garáži. Je to tady ten nejmenší, nejobyčejnější a nejlevnější balíček. Ovšem tenhle ten tank rozhodně obyčejný není. Vypadá úžasně. Měl jsem od něj velký očekávání, když jsem ho poprvé získal do garáže a šel jsem s ním na bojiště. A pak jsem zjistil, že zase až tak dobrý není. Ten, ten tank je celkem srandovní. Vypadá srandovně a užijete si s tím asi docela zábavy, ale že by byl úplně jako nejlepší, to se říct nedá. Nepřijde mi zrovna dobrý. Nevím, možná jsme si jenom s tím tankem nesedli. Třeba na to máte nějaký jiný názor, vy co koukáte na tohleto video. Pokud ano, určitě se o něj nezapomeňte podělit dole v komentářích. Za mě ten tank prostě moc dobrý není. Měl jsem fakt větší očekávání a byl jsem trošku zklamaný, když jsem viděl, že prostě to neodráží. Vůbec to neodráží, to jako očekával jsem vlastně takovou S75, jo. A místo toho je to takový trošku lepší Tiger 2. Takže jako za mě. No. Je to pořád lepší než Tiger 2, to jako jo, ale moc dobrý vozidlo to není. Možná bychom v nějakém dalším videu s tím mohli vyrazit na bojiště, protože docela dlouho jsem s tím nehrál, takže je potřeba si připomenout, co je najem dobrýho, co je špatného, protože samozřejmě je takovýhle tank, má nějaké svoje výhody, ale asi když bych viděl tyhle ty dvě vozidla, jo, L75 TS a vedle Centurion MK51, Dobře, já bych šel do E75, jo, protože mám radši těžké tanky a líbí se mi víc. Ale podle mě lepší z těch tanků je Centurion. Jo, prostě na bojišti se nebude tolik ztrácet jako ta E75 -ka. a je i levnější. Tak Takže jako za mě se asi ten Centurion vyplatí trošku víc než ta E75, jo. Ale zase prostě je to na každém věc. Třeba jako mu fakt jako sedne do ruky ta E75 a bude se mu s ní hrát úplně skvěle. Pokud ano, tak vám to jenom přeju. Protože já nevím, co dělám špatně, ale se 75. jsem si prostě fakt nepadl do pozorovacího periskopu. Jo, takže bohužel. No a teďka pojďme na ten speciál, který je ale velmi zajímavý. Přestože na první pohled to vypadá jako nějaký obyčejný další mise, který by nás nemuseli zajímat. Tak tohle by nás určitě zajímat mělo. Od 11. dubna, to znamená od dnešního dne, do 14. dubna do 7 hodin ráno poběží tento velmi zajímavý speciál, který zajišťuje 50% slevy na spotřební doplňky, 50% slevy na vybavení, k tomu 50% sleva na stání v garáži, 50% sleva na prvky úpravy vzhledu, výjima stylů. Potom 50% sleva na běžné tanky 5. úrovně, 30% sleva na běžné tanky 6. až 7. úrovně a 15% sleva na běžné tanky 8. až 10. úrovně. Potom tu máme akce dokonce na prémiové tanky. 50% sleva na prémiový tanky 5. úrovně, 30% sleva na 6. až 7. prémiový a 15% sleva na 8. úrovně. Takže skutečně máme tady prostě tu druhou část toho speciálu, kdy vlastně oslavujeme, že jo, to výročí toho evropského což jsme měli někde tady, myslím, trošku až dál. Jo, tady jak jsme byli zváni na tu akci, jasně. A zdá se, že oslavy ještě stále probíhají, takže tady máme takovýhle epický speciál. Opravdu epický. To jsou slevy na všechno. Jsou slevy na neprémiové tanky, na prémiový tanky, na kamufláže, stání v garáži, prostě všechno. Takže je na čase udělat další video, ve kterém společně se po dlouhý době budeme uklízet garáž a zároveň prostě maximálně doporučuju tohleto speciálu využít. Za mě prostě velký palec nahoru a super. Prostě super. A jako bonus tady ještě jedna mise, kde naším cílem je vyhrát bitvu a dostat se mezi 10 nejlepších hráčů. Pouze v náhodných bitvách, pouze s vozidly 4. až 10. úrovně, potom co využijeme bonus za první vítězství dne, no a dostaneme dvojnásobek zkušeností za bitvu. Co víc si přát? Ten speciál není nějak přeplácaný. Ten speciál je prostě naprosto úžasný a naprosto šílený. Takže jako oslavy rozhodně pokračují, oslavy nekončej. Slaví se dál a tohle to je opravdu pořádná oslava. Za mě skvělý. Pokud jste si chtěli nějaké vybavení, spotřební doplňky, místa do garáže, kamufláže, určitě toho využijte, protože větší jak 50% slava si myslím, že asi nebude nikdy, jo. Takže fakt jako velký, velký palec nahoru pro VGčko za ten ten speciál. No ale teďka už se pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Z hlavních stránek je to pomalu všechno. Když bychom si měli tak nějak jako říct, co teda bylo nejdůležitější z dnešního informačního videa, tak určitě teda to, že E75 se objevila v prodeji, což znamená, že i dvoudělovka by se možná mohla objevit. Typoval bych, že ale trošku dráž než ta s 75 no uvidíme. A taky samozřejmě ten velký mega speciál, ten je za mě hodně důležitý a ten už dneska budu využívat naplno a určitě teda natočím i nějaký video, kde společně opět uklidíme v mojí obrovský, přímo gigantický garáži. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo protože pokud ano, tak ho ohodnočte velkým palcem nahoru. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohleto video můžete sdílet, napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa nebo přímo na bojišti. Zatím se mějte a zatím čau.